Nové nástrahy, prosinec. Klasicky jsem šel do obchodu si koupit balíček gum a tentokrát to bylo za 1500 na poslední dva týdny v prosinci. Potřeboval jsem novou šňůru vlastně nakonec. Daiwa J-Braid. Teďka už ty ryby hodně tahají, jenom za ocásky jsou opatrný, takže jsem koupil nějaké stingry. Potom mi kamarád doporučil ráčky od Westinu, ale ty neměli, takže jsem koupil tady ty ráčky od Gunky. Na ty jsem by the way včera bouchl 70 plus štiku, která se mi vypla pod nohama. Klasický oranžový kajtechy Spicy Mustard, moje nejoblíbenější barva, největší úspěch na podzim a v zimě. Protože mě ty štiky hodně štvou, tak samozřejmě wolframové lanka a spousta různých jigových hlav. Ahoj, jestli se ti video líbilo a chceš vidět další, klikni dole na odběr.